V tomto videu si řekneme něco o binomické větě. Jak už vidíte, tak jsem si něco předepsal na tabuli, a je to jen z toho důvodu, že by mi to dlouho trvalo ve videu a bylo by zbytečné, abych to tam vypisoval, takže jenom popíšu, co se tady stalo. Já jsem se snažil rozepsat takovým svým způsobem ty součiny, které děláme. Když máme nějaký dvojčlen na druhou, tak víme, že A plus B to celé na druhou, pro nás je A na druhou plus 2AB plus B na druhou. A plus B to celé na třetí je A na třetí plus 3A na druhou B plus 3AB na druhou plus B na třetí. Možná neznáme to A plus B to celé na čtvrtou, to je A na čtvrtou plus 4, A na třetí B a tak dále a tak dále, co je napsáno zde. Naším úkolem bude v tomhle případě snažit se odvodit binomickou větu. Tedy snažit se univerzálně zjistit, co je výsledkem A plus B obecně na n tou, kde n je nějaké přirozené číslo samozřejmě a může to být i nula. Naším úkolem bude zjistit, co bude výsledkem nějakého dvojčlenu umocněného například na prvou, to víme, to bude jenom a plus b. Na druhou to taky víme, to je a na druhou plus 2ab plus b na druhou. Na třetí to taky víme, to je zde, zde je na čtvrtou, ale nás to zajímá obecně na entou. Jak bychom na to přišli? Jak byste sami přišli, co by bylo tady výsledkem? Já se to budu snažit motivovat, nechci rovnou napsat výsledek, tak proto jsem si rozepsal to, co jsem si napsal zde. Uvažujme teďka jednotlivé mocniny. Například tu druhou. Co se děje? Když umocňuji ten dvoučlen na druhou, tak jsem tady rozepsal, co se mi s čím potká. Vidím, že mám AA, BA, AB a BB. Tady bude lepší, já to spíš otočím. Tedy já napíšu AA, AB, BA, BB. To je jenom technický detail. Ale co se mi stalo? No, Každý člen z téhle závorky se potkal s každým členem z té druhé závorky. Stejně tak pro to B, každý člen, jak jsem zmínil. Takže jsme dostali AA, AB, BA, BB. A tím pádem máme tady jedničku, tady dvojku a tady jedničku. To stejné, když jsem měl A plus B, to celé na třetí. Měl jsem tři závorky vynásobené mezi sebou a pak jsem dostával na jednou trojčleny. Všimněte si, vždycky mám tři členy. Když to mám na druhou, byly vždycky dva členy, když to mám na třetí, byly vždycky tři členy. A zase potkalo se mi A, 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 a B, A, B, A a tak dále a tak dále bych postupoval až tamhle na konec a výsledkem je A na třetí plus 3A na druhou B plus 3AB na druhou plus B na třetí. Už teďka by nás něco mělo napadnout. Teďka, když se podívám, ten typ, kdy máme n rovno dvěma. Tedy když mám druhou mocninu. Všimněte si, co se děje. My máme nějaké permutace s opakováním. Proč permutace? No protože jenom přemysťujeme ty prvky. Všimněte si AA, AB, BA, BB, tedy jenom přemysťujeme ty prvky a mohou se opakovat. Tady vidíme, že máme AA, tady vidíme, že máme BB. A máme dva možné prvky, protože umocňujeme dvojčlen, v tomhle případě člen A a B. Teďka, jak dostanu ty koeficienty? Tak všimněte si, ta první situace, která je, my postupně vystřídáme všechny mocniny. Všimněte si, A na druhou, tedy A tam je dvakrát, a B tam je 0 krát v podstatě, pak A tam je jednou, B tam je jednou a B tam je dvakrát a A 0 krát, protože ten výraz A na druhou plus 2AB plus B na druhou můžu zapsat jinak jako A na druhou plus B na nultou plus 2A na prvou, B na prvou plus B na druhou, A na nultou. V podstatě cokoliv na nultou je jedna, takže já tam ty členy mám, jenom nemám, no, Jasně, Snad chápete, co tím chci říct. Takže tam ve skutečnosti jsou. Teďka. Když mám tuhle situaci, všimněte si, že vždycky součet těch mocnin dává dohromady tu mocninu, na kterou umocňuji. Tady, tady umocňuji na druhou a tady mám dvojku. Jedna plus jedna je dva a dva. Tady umocňuji na třetí a mám trojku, 2 plus 1 je 3, 1 plus 2 je 3 a tady mám trojku. Všimněte si čtyřku, tady je čtyřka, 3 plus 1 je 4, 2 plus 2 jsou 4, 1 plus 3 jsou 4 a nakonec čtyřku a mám tady samozřejmě zase na nul, to bych mohl dopsat. Tedy vždycky tam jsou dohromady kátice, kde to k je to moje n. Tedy v tomhle případě umocňuji na druhou, takže vytvářím dvojce. V tomhle případě umocňuji na třetí, vytvářím trojice, jak jsem zmiňoval. Tady umocňuji na čtvrtou, vytvářím čtveřice. Obecně, když umocňuji na entou, budu vytvářet entice. A teďka. Já už vím, jak ty mocniny budou vypadat. To už vím, jak napsat. Já vím, že bude nejprve a na entou, v tomhle případě a na druhou, a pak se bude ačko snižovat a bčko zvyšovat. Tedy, co bych mohl už teďka napsat, všimněte si stejně tak tady. Když zapomeneme na ty koeficienty, tak nejdřív mám a na třetí, pak mocnina ačka se sníží a bčka se zvýší z nuly na jedničku. Pak mám z dvojky na jedničku, z jedničky na dvojku a tak dále a vždycky ten součet dá dohromady to n. Tedy obecně, stejně tak tady, A na čtvrtou, B na nultou v podstatě. Pak A na třetí, B na první, tedy Ačko se vždycky o jedno sníží, Bčko, ta mocnina se o jedno zvýší. Ačko se sníží na dvojku, Bčko se zvýší na dvojku. Ačko se sníží na jedničku, Bčko se zvýší na trojku. Ačko se sníží na nulu, Bčko se zvýší na čtyřku. Tedy když já mám obecně A plus B to celé na n -tou, tak budu mít nějaký koeficient a pak bude A na n tou plus, zase nějaký koeficient a bude a na n minus prvou, b na prvou, protože snížím ačko, zvýším bčko, tak já to tady radši rozepíšu ještě víc, protože je důležité to chápat. a na n tou, b na nultou. Potom mám plus nějaký koeficient a na n minus prvou, b na prvou. Plus, Zase nějaký koeficient bude, ještě nevíme jaký, ale bude a na n minus druhou, b na druhou. Plus a tak dále, plus zase nějaký koeficient a bude co? Tak teďka už půjdu na korec, tedy třeba a na druhou, b na n minus druhou, plus zase nějaký koeficient, pak bude a na prvou, b na n minus 1 a nakonec plus zase nějaký koeficient a na 0, b na n. -tou. Všimněte si, Tedy jak to jde. Nejdřív mám n a 0, to dohromady dá n, pak mám n minus 1 a 1, dohromady to dá n, ale u a -čka koeficient snižují, tu mocninu, ne koeficient, ale mocninu, u a -čka mocninu snižují o 1, u b zvyšují. No a když budu takhle pokračovat, tak čím skončím? No, pak Ačko bude mít dvojku, Bčko, N minus dvojku, Ačko jedničku, Bčko, N minus jedničku, Ačko nul, Bčko, Nko. Takže takhle půjdu. Tím si můžu samozřejmě uvědomit, že budu mít N plus jedna členů. Protože když mám mocninu třeba, stejně nějak tady, když mám mocninu druhou, mám tři členy. Když mám mocninu třetí, mám čtyři členy. Když mám mocninu čtvrtou, mám dohromady pět členů a tak dále. Takže vždycky budu mít N plus 1 členů. Teď už vidíte, že jediné, co nám chybí, já už vím, jak budou vypadat ty mocniny, jediné, co nám chybí, je zjistit to je ty koeficienty. Jak to, že tady je jednička, tady dvojka a tady jednička? Jak to, že tady je jednička, tady trojka, trojka a jednička? Jak to, že tady je jednička, čtyřka, šestka, čtyřka jednička? Kdo na to přišel? Jak na to přijdu? Tak zkusme si vzít ten speciální případ pro n rovno dvěma. Všimněte si, co mi vyjadřuje ten první koeficient. No, ten první koeficient. Ten první člen je A krát A, tedy A na druhou. Tedy v podstatě mi říká, když mám dva stejné prvky, kolika ti způsoby je můžu permutovat s opakováním. Tedy ten první člen je permutace s opakováním, očividně s opakováním, protože ten prvek se tam vyskytnul dvakrát. Kde ten první prvek A, tam je dvakrát, a ten druhý prvek B, tam je nulakrát. Ten se tam nevyskytuje. Což tohle spočítám jak? No dva plus... 2 plus 0 nahoře, protože mám, to bych měl asi připomenout, když mám permutace s opakováním, u dáme dva členy, K1, K2, tedy první člen se opakuje K1 krát, druhý se opakuje K2 krát, tak to spočítám jako K1 plus K2 faktoriál lomeno K1 faktoriál krát k2 faktoriál. Takhle to spočítám. Tedy v tomhle případě, když první člen je 2x a druhý je 0 krát, tak to spočítám jako 2 plus 0 faktoriál, což je 2 faktoriál, lomeno 2 faktoriál krát 0 faktoriál. Co bude ten druhý člen? Všimněte si, že ten druhý člen je, že zase permutace s opakováním, tentokrát, ale oba členy tam jsou jednou. Všimněte si, jednou Ačko, jednou Bčko, tedy jedna jedna protože každý člen tam je jednou, tedy každý člen se jednou zopakuje. Tím zase dostanu dva faktoriál nahoře, ale dole mám jedna faktoriál, jedna faktoriál. Všimněte si, že tohle je jedna, všimněte si, že tohle je dva. A nakonec mám nulakrát to Ačko a dvakrát to Bčko, což je dva faktoriál, lomeno nula faktoriál krát dva faktoriál, což je jedna. A tak se dostal ty koeficienty jednička, dvojka a jednička. Přesně takhle na to přijdu. Všimněte si, musí nastat všechny situace. Součet těchto dvou čísel je vždycky n, tady to byla druhá mocnina, tady i tady, a postupně se vystřídají všechny. Teďka, jak bych došel na tu třetí mocninu? Tak to budou zase permutace s opakováním u té třetí mocniny. Tedy n rovná se třema v tomhle případě to budou zase permutace s opakováním. Jak to? No, tentokrát už dělám trojice, takže ten součet bude tři. A co se stane? No všimněte si, že v tomhle případě proč s opakováním? No protože mám 3 tři Ačka. Třikrát ten stejný prvek. A pak jenom mezi sebou ty prvky přetáčím. Všimněte si, mám A, ABA, B, A, B, A, pak mám B, A, a tak dále. Tedy já jenom permutuji mezi sebou ty prvky vždycky permutuji, jenom přehazuji. Mám stejné prvky, jenom je přehazuji mezi sebou. První situace, která nastane, očividně, bude, že ten první člen se tam vyskytne třikrát, druhý člen se tam vyskytne nulakrát, což spočítám jako 3 faktoriál lomeno 3 faktoriál krát nula faktoriál, což je v tomhle případě jedna, což je ten koeficient, který mám zde. Co se stane dál? No teďka se podívám na všechny možné permutace s opakováním, kde to A tam je dvakrát a B tam je jednou. Což je 3 faktoriál lomeno 2 faktoriál krát 1 faktoriál, což je 3. To je koeficient zde. Všimněte si. Pak se dívám na to, že A je dvakrát a B je jednou. Tady je A dvakrát B jednou, tady je A dvakrát B jednou, tady je A dvakrát B jednou. Tady zajímají mě tyhle členy a všimněte si, že jsou dohromady tři. To jsou všechny možné permutace s opakováním dvou prvků, kde první prvek tam je dvakrát a druhý tam je jednou. Přesně takhle na to přijdu. To stejné by bylo pro další krok, tedy pak mám 1, dva, což by zase dalo trojku, a pak budu mít permutace s opakováním 0, 3, což by dalo jedničku. A proto mám koeficienty jedna, 3, 3, 2. Zkusme si teďka ještě poslední a pak už půjdeme do toho finále pak už vás z tohohle videa propustím. Co kdyby ten, ta mocnina byla čtvrtá? Co se stane pak? Všimněte si, když mám čtvrtou mocninu, tak nejprve mám čtyřikrát Ačko, pak mám třikrát Ačko, jednou Bčko, tady jsou všechny možnosti, které nastanou, tak já to budu postupně potrhávat. Tak, co se stane nejprve? Mám permutace s opakováním, Ačko tam bude čtyřikrát, Bčko tam bude nulakrát. Všimněte si, ten součet zase dává tu stejnou mocninu. Tedy Ačko tam je 4x, Bčko 0x, což je pro mě co? 4 faktoriál lomeno 4 faktoriál krát 0 faktoriál, což je 1. A to je koeficient před A na čtvrtou. Teďka ta další možnost je, že Ačko tam bude 3x, Bčko tam bude 1. Tak pak mám 4 faktoriál lomeno 3 faktoriál krát 1 faktoriál, což je 4. To je koeficient před tím, kde je Ačko 3x a Bčko tam je 1. Jo, nepotrhávám. Ačko je čtyřikrát, Bčko je nulakrát. To je tahle situace. Potom Ačko je třikrát, Bčko je jednou. Ačko je třikrát, Bčko je jednou. To je dohromady čtyři situace. A skutečně sedí. Máme ten koeficient. Teďka Ačko dvakrát, Bčko dvakrát zase. Součet je čtyři, protože umocňuji na čtvrtou. Tak pak to bude co? No to bude zase čtyři faktoriál lomeno 2 faktoriál krát 2 faktoriál, což je 12 děleno 4, což je... To není 12 děleno 4, to je 24 děleno 4, což je 6. Takže koeficient by měl být u A na druhou, B na druhou 6. A skutečně je. Tedy mám dvakrát A, dvakrát B, jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté skutečně všechny možnosti. Když se podíváte, tak to jsou všechny možné permutace s opakováním, když to roznásobuju tak, jak jsem to roznásoboval já samozřejmě. Kde tady, proto jsem si to vypisoval, protože to trvá celkem dlouho. A takhle bych mohl postupovat dál. Bč, pak už se to samozřejmě opakuje. Pak mám P, první prvek ačko tam je jednou, B by tam bylo třikrát, což bude stejný výsledek jako zde, čtyři. A potom by tam bylo Ačko 0 krát, Bčko což bude stejný výsledek jako zde, tedy 1. OK, teď jsme si už řekli, jak se přišlo na ty koeficienty. Zvládneme to teďka zobecnit? Zvládneme to zobecnit? No všimněte si, že když to vychází, tak nahoře já mám vždycky n faktoriál v tomhle případě. Co se pak děje je, že se střídá 4 faktoriál 0 faktoriál, 3 faktoriál 1 faktoriál, 2 faktoriál 2 faktoriál, 1 faktoriál 3 faktoriál, 0 faktoriál 4 faktoriál. Jak tohle můžu zapsat jinak? Tohle jsou pro mě kombinační čísla. Když mám permutace s opakováním ze dvou prvků, kde první je k1 krát, druhý k2 krát, tak to je to stejné jako kombinační číslo. Bože, jak tohle já jinak můžu zapsat? Když mám 4 faktoriál a tady 4 faktoriál a 0 faktoriál, tak to je pro mě 4 nad 0. Jak to? 4 nad 0, 4 napíšu nahoru s faktoriálem, pak napíšu 0 s faktoriálem a 4 minus 0 je 4 faktoriál tohle můžu zapsat jako 4 faktoriál, teda 4 nad 1, tak jak to? 4 faktoriál zase nahoře, 1 faktoriál zde, 4 minus 1 je 3 faktoriál zde. Tohle zase můžu napsat jako 4 nad 2. 4 faktoriál lomeno 2 faktoriál krát 4 minus 2 faktoriál, což je 2 faktoriál. A takhle postupně ten další člen by byl 4 nad 3 faktoriál, pak 4 na 4 faktoriál. Tedy všimněte si, to kombinační číslo má nahoře vždycky tu mocninu a dole to jde od nuly až po tu mocninu. Tedy 4 nad 0, 4 nad 1, 4 nad 2, 4 nad 3, 4 nad 4. Máme pět koeficientů, všimněte si, když umocňuji na čtvrtou, máme přesně pět členů, takže to sedí. Tedy zobecnění, už velké finále, co bude tady za kombinační číslo? No ta první situace, kde první prvek je 4x, druhý 0 je 4 nad 0. Tady je první prvek n krát, druhý 0 krát. tedy tady to bude n nad nulou. Co bude teďka zde? Tak tady je ten prvek, n, první prvek n minus 1 krát, druhý jednou. To kombinační číslo zde bude n nad jednou. Úplně stejně, tady bude n nad dvěma, a tak dále, a tak dále, až tady bude n nad n minus dvěma. Tady bude n nad n minus jednou. A tady bude n nad n tou. A to je přesně ta binomická věta. Přesně tohle je ta binomická věta, kterou najdete ve výpiskách. Přesně tohle je ta binomická věta, podle které se řídím. Já jsem chtěl nejí napsat že bychom ji najednou začali využívat, ale já jsem ji chtěl s vámi odvodit, abyste chápali, jak se na to přišlo, a pak už, pokud bude ten můj ideální scénář, nikdy nezapomenete na to, jak zní. Takže když to teďka přepíšu trošku úsporně, tak první koeficient je n nad nultou, a na n tou, plus, protože b nad nultou je jedna, n nad jednou, a na n minus prvou b, plus, a tak dále, dovolím si přeskočit, plus, n nad n minus prvou a b na n minus prvou plus n nad n krát b nad n -tou. A tohle je, já to radši opíšu znova, a plus b je to celé na n a tohle je ta skutečná binomická věta v tom našem skvělém zápisu. Tímhle tím se budeme řídit, když budeme obecně umocňovat dvojčlen na entou mocninu. To je ta binomická věta. Její aplikace si ukážeme v příštím videu. Tohle video už by bylo moc dlouhé, kdybych teďka začínal ukazovat, jak to využít. Takže v příštím videu se ukážeme ty všechny možné příklady, jak umocňovat rychle, jak určovat ty členy a tak dále. Jenom poslední věc, kterou zmíním, tohle je i v podstatě důkaz té binomické věty. Samozřejmě můžu to dokazovat matematickou indukcí, ale když si to odvodíme takhle obecně pro nějaké n, tak to můžeme považovat za důkaz, kdybychom to psali samozřejmě o trochu formálněji. Co ještě zmíním, že se to dá zapsat pomocí sumy. Tohle je suma, kde k půjde od nuly do n, protože víme, že to je suma, suma n plus 1 členů, tedy začnu nulou, skončím nkem. A všimněte si, co tady bude. Tady bude n nad k, krát A na N minus K krát B na K. A tohle je jiný zápis toho binomického rozvoje. Takhle můžu rozepsat pomocí nuly. Jak to? Tak v prvním stupu je káčko nula, Takže mám n nad nulou, a na n, b na nultou. To je první člen. V druhém vstupu se k káčko zvýší o jedničku. Takže mám n nad prvou, a na N minus prvou, B na prvou a tak dále, kde poslední vstup třeba je K na N, tím končím, tedy N nad N tou, krát, B na, krát A na N minus N, tedy A na nultou, tedy 1, krát B a K je N, takže na entou. Tedy tohle je jiný zápis té binomické věty. Ve výpiskách najdete oba ty zápisy. Takže tohle je naše binomická věta. Pomocí téhle binomické věty my budeme umocňovat dvojčlen obecně na entou. V příštím videu si ukážeme ty aplikace. Tedy tam si ukážeme na konkrétním případě, jak umocnit, co co tím získám, jak třeba zjistit jenom třináctý člen z velkého umocnění a tak dále. Zjistíme, že to má skvělé důsledky. Je to mnohem lepší, třeba když budu mít dvacátou mocninu, tak by bylo mnohem lepší, než umocňovat, než e, roznásobovat 20 závorek, což můžu zredukovat na 10, potom zredukovat na 5 a pak je mezi sebou násobit. Tak je lepší použít binomickou větu, protože ta je rychlá a jasná. A krom toho, že máme tuhle binomickou větu, vidíme, že jediné, co zabere hodně času, jsou ty kombinační čísla jako koeficienty. Tak si řekneme něco jako Pascalův Trouhelník, kde si popíšeme, jak ty ko kom jak díky pár vlastnostem těch kombinačních čísel, které máme za sebou, jak rychle zjistit, jaké jsou tyhle hodnoty. Takže tohle bylo video čistě na odvození binomické věty a na zjištění to, jak binomická věta vypadá. V dalším videu si popíšeme skutečné aplikace a jak přitom využijeme Pascalův trouhelník.